Dobrá, tak ještě jednou vás tady srdečně vítám na přednášení odpolední CESOTAGu. Máme na programu 3 přednášky hned, takže tak můžeme využít možnosti se potkat kontaktně. První je známý technický guru Petr Olšák, který přijel přinést přednášku a představit svůj OPT. Pak bude následovat přednáška Vítka Novotného o vysokourovňových jazycích pro tech a pak přednáška Terezy Radcové o tom, jak se podařila digitální archivace zpravodaje CESOTAG do digitálního CZ. A pak po pauze bude následovat valné shromáždění. Už předávám slovo Petrovi a děkuji. Takže já chci především poděkovat za to, že jste mě umožnili na takovýchto setkáních předvést na moji práci, která se týká techu, kterou jsem udělal na které jsem intenzivně pracoval posledních 2,5 letech a chtěl bych teda využít tady toho prostoru k tomu, abych tu práci představil. Jak bylo řečeno, jmenuje se to OPTech, ta věc, a možná, že skoro jistě to znáte, protože jsem už o tom napsal článek do zpravodaje. A když si tedy čtete zpravodaje, tak jste si to tam možná všimli, takže možná některé věci budu se opakovat, ale snad budu se snažit být v těch věcech rychleji a spíš zase něco jiného ukázat. Takže teda to opakování tedy je, že teda to OPT, nebo OPTech, jak já říkám, tak je zkrátka Olšákův plaintech. Je to sadamaker, která se používá nad techem a konkrétně teda nad duatechem. A zůstává teda, ty principy jsou takové, že tam nezůstává jako těsná souvislost s plaintechem, ačkoliv teda ten plaintech na některých místech tak není kompatibilní tady s tímhle. Znamená, plaintechový dokument si jakýkoliv se asi nepovede vždy zpracovat, ale ta těsnost je tam docela blízká. Dále teda se snažíme ty makra psát co nejjednodušeji, to znamená, aby dělali to, co se od nich chce a nevymýšlet kvůli tomu nějaký nový interface mezi uživatelem a těmi makry. Prostě předpokládám, že uživatel pracuje s těch primitivními příkazy a že jako vláda v podstatě to, co potřebuje k tomu, aby to mohl navázat na tyhle makra. Tam jako příklad uvádím, že teda pokud je tam třeba nějaký defaultní design nastavený, třeba pro tisk sekce, my potřebujeme vědět, jak ten titulek bude velký, jak bude velký jako promezera nad tím a pod tím. Že, no a jako koncept třeba latechový nebo i kontextový je takový, že kvůli tomu, abychom tohle jako mohli zadat, takovéto údaje a tím, jak si upravili ten design, tak potřebujeme prostě si nastudovat v nějakých manuálech, jaké jsou k tomu parametry a ty parametry používat, to jsou parametry nějakým manuálem. Než to, tady je to jinak, tady prostě vy se podíváte do vnitřku toho OPTechu, tam najdete příkaz printsets, ten si kopírujete mezi svoje makra a tím přebíjete ten příkaz, který je v tom OPTechu a tam prostě máte vskip, hskip, hbox a tak dál a tím to prostě si ten design třeba nastavíte. Tak to je jako řekl bych, jeden z takových důležitých rozdílů mezi těma ostatníma formátami, které se běžně používají. Tady jsou stránky teda s OPTechem, tady je vývojová verze, musíme, jestli to tady přiběhne, no vidíte, tady prostě jako dávám každou nějaké komity, už je tam 464, naposledy před 2 dny, asi bych tak řekl,
No, takže prostě tady se něco děje a jednou za pár měsíců, jak si zabalím a pošlu na stan a nazvu to jako novou verzi. Možná máme verzi 1.6 nebo kolik, zjistíme takovou a bude zase verzi 1.7 jednou za pár měsíců. No? A nějak jako ta aktuální věc se dá stáhnout docela. Dobrá, tak jdeme dál. Je to součástí TechLive, je to součástí Techů, takže si je možné napsat příkaz Tech dneska, když máte nainstalované tyhle jeden z těch dvou techových distribucí a ono to jede. Je to rovněž tím pádem, protože TechLive je obrodíců, že v tom já tomu říkám přes list, já nebudu říkat obrodíc, protože slovo se mi nelíbí, takže je to přes listu taky a tam se taky dá zařídit, aby to běželo. Nějaký dotazy? Kdyby byly nějaké dotazy, nebo to tak mě přerušujte, jo? Prosím. Tady tuhle stránku přejdu jenom velice stručně, jak jsem k tomu dospěl k tomu Techu, tak je tady jenom řečeno, že v roce 1992 jsem tedy se poprvé setkal s Techem a od začátku jsem vlastně se spíš přikláněl k těm Techu a prozradím vám ten důvod. Pořídili jsme si počítač, byla to nějaká 286 nebo tak něco domů a ten jaksi umožňoval spouštět jakési exe soubory, které se jmenoval TechExe. A potom byla ještě varianta Tech 386 exe, ten jako spouštět jako nešel. Ten umožňoval jako větší alokaci paměti. Samozřejmě ten TechExe uměl jako přečíst formát LaTeXu, to uměl jako vygenerovat LaTeX a natáhnout toho a dokument a hojstěte jako zpracovat, ale v okamžiku, kdy si tam potřebuje nějaké další balíčky, což nutně v LaTeXu potřebujete, tak tam paměť jako takže to byl taky jeden z takových důvodů, proč mě to jako vůbec nelákalo. Ale jinak další důvody byly, že teda jak je to přímočařejší, když jsem měl jednou nastudovaný technik, tak jsem viděl, co se má dělat a musel jsem studovat jako desítky dalších dokumentů kolem LaTeXu. No tady potom je, co jsem jako kolem toho všechno udělal, tak jak šel ten vývoj kolem toho, nebo ta moje veřejná práce, která skončila nebo v roce 2013, to byl Opmac jako balíček maker, které jsem jaksi zveřejnil, předtím jsem měl jako soukromně na počítači, že jsem zveřejnil a začal jsem je udržovat nějak jako veřejné. A pak ten balíček Opmac byl nad CSPlanem, což byl takový jako zásobný modul, nebo jak by se dalo říct. A měl jednu nevýhodu, že já jsem ho sice důkladně zdokumentoval i po technické. Uživatelská dokumentace tam měla nějakých 20 stránek a technická dokumentace měla přes 100 stránek, 150 nebo kolik, ale bohužel ta byla jenom v češtině, protože jsem jak si měl ty makra tehdy jako doma a tam jsem si to prostě psal k tomu ty komentáře v češtině, neměl potřebu to zveřejňovat. Takže to byl takový handicap, já jsem říkal, bude možná někdy najdu sílu a celé to předělám, zaměřím se na jediný engine a tím pádem jak si plno věcí můžu zjednodušit a přepíšu tu dokumentaci do jazyka, kterému rozumí víc lidí. No, tak a ta situace, jako kdy ten čas nastal, se objevila během karanténních opatření. Ano, to znamená, v okamžiku, kdy nás jako nepustili do školy a musel sednout počítači, tak jsem se dal do tohoto projektu, který jsem už léta předtím jako plánoval jako pustit. Takže takhle to nějak vzniklo. No a mám jenom ještě ty písmenka, tak jako to je takový nápad, že kdyby nám někoho napadlo na to navázat, tak jestli dneska se to jmenuje po písmenku O, přichází písmenko O+, tak by se mohl jmenovat příště jako následně třeba PPT, což jako by bylo závadné, protože anglicky vyslovující lidé by začali do toho pískat a
říkali pípíte i života. Takže takový nápad. Ale to je jenom tak. Nevytáhnu, proč OP Mac byl velký byl a opět je malý. No, aby mi to tak jako přišlo, že to tak jako střídá pěkně ty písmenka. Nemám v tom žádný důvod. Nemám argument nějaký silnější. No. Jako je látek, jako inspiruje látek, je velké malé a tak jsem říkal, tak nějak podobně. Čili to není od Petra. Já jsem si řekl plentě, o šláku plentě. Aha. A u OP Macu... To je taky. Jen prostě jednou... A jednou se teda plaintext nazývá... Velký a jenom. Což je taky vlastnost toho, že v češtině to píšeme, tak to píšeme s malinkou a famičně to píšeme s velkým to tak. Jsem se setkal s okolím jako zápisem toho slova plejte. Ale pak, když bude pípíte, tak to už nebude o šáku. Nebude, tak říkám, že to bude nějaký jako následník, jako to budu dělat já. Ale bude mít jako větší možnost šanci možná na vyhledání, protože jsem zjistil, že tohle jméno, když hledáte do Google, tak se tam objeví plno jiných věcí. Jako když hledal samostatně tohle jméno, ale VPT už tam jako Google moc nezná. Možná to má větší šanci. Ale tak, to jsme neotočili zcela. Předvídá to teda vlastnost od MAP, že všechny ty makra, které se tomu měl, tak jsem do toho formátu obtech jako převzal, takže to je tam třeba, co stojí za zmínku, ten třetí puntík řazení rejstříků a přímé čtení bit souboru, možná něco tady předvedu v ukázkách a vše z externího programu, hyperlinky a všechno. Prostě základní dokument, který běžně v dnešní době člověk jako chce vygenerovat jako PDF, tak všechno je tam připraveno k dispozici. A tady je napsáno, že přidává ještě nějaké nové věci. Takže zahrnuje to sofistikovaný fontový systém. To předtím nebylo možné, protože to byl ten obmaz jako zásobný modul nad plaintechem a nad tím plaintechem prostě lidé si mohli ty fonty jako tahat jak chtějí, každý měl jiný nápad, jak to dělat. Když to tady k tomu teda už ten formát nabízí jednotný koncept, jak by se to dalo dělat, ale tím neznamená, že by jako se vyhýbal tomu, že by se dal použít přímo primitivní příkaz font a v dokumentaci je to uvedené hned na prvním místě, jak se s tím pracuje a s tím primitivním příkazem font se dá tam udělat velice jednoduše, protože na ten font pomocí toho primitivního příkazu jenom jednou a pak v tom dokumentu, kde ho potřebujete různě veliký, tak on se vám rozstavuje na správnou velikost. On už jako tam v té dokumentaci tomu řečeno nějak, jo. Pouze teda přecházíme na Unicode fonty a Unicode MAT, to znamená, že zahazují ty starodávná 8bitová kodování a všechny debaty kolem toho. Prostě jakmile to není Unicode, tak se o tom dál vůbec nebavíme, s tím se tam makra zjednodušují. Ano. Makra jsou dokumentována tam, kde jsou napsána, no tak to vypadá to takhle, že jo. Třeba no, tohle je jeden kousek toho, těch maker, tak tady je technická dokumentace a tady je k tomu jako kód. Zase technická dokumentace od docuk k codu, jo, a kód. To je jako střídá, jo. S tím, že potom jako ještě tady někde nějaký end input, který se nějak jmenuje, jako end code, což je ekvivalent k end input, a tady potom je k tomu další jako podrobná dokumentace. Takže všechno vidím na jednom místě. Jo. A když se to potom zpracuje, tak to vypadá takhle na výději. Tak.
Uživatelská dokumentace od strany 5 po stranu 30, po stranu 29, takže to nějakých 24 stránek, a potom technická dokumentace až do strany 208. No a teď jako tady se podíváme třeba na něco, na ty tabulky třeba. Tady si můžu přečíst, jak si tu uživatelskou dokumentaci šlápím tady na to tablet a tady to zkouší do té technické dokumentace a tady jsou tu kódy tímto způsobem formátovány. Uvnitř těch kódů jsou věci jaksi odkazovatelné, takže když třeba potřebuji vědět, co tady tohleto v kódech, tak šlápnu sem a jsem tady. Jo, a když je to makro, jak si v uživatelské dokumentaci taky zmíněné, tak je to červené, taky šlapací a vracím se zpátky do uživatelské dokumentace. Takže to je nějaké celé jako propojené. Když se to vytiskne, což dneska s tím to nedělá, tak to pak vypadá takhle, nechat kolovatí a mám nějaké verze ten dokumentaci vytištěnou. Tohleto zase zrušíme a tady mám takový návod, co chci říct, že to všichni znáte, že to je tady napsáno. Takže ty novinky jsou zavádí koncept jmenných prostorů. Ano. Tak jak jste si vždycky všimli, jak jsem zrovna před chvilkou ukázal ten typ těch kódů, tak všude je použito místo backslash hábo, si tam použito backslash potržítko hábo, jo? No, protože na začátku, když se to inicializuje, tak se zduplikují ty významy primitivních příkazů, takže hábox je to samé, co backslash potržítko hábox, úplně všech těch primitivních příkazů, které tam jsou, a pro všechny ty vnitřní příkazy toho obtechu si rovněž dávají tady tohle používají uvnitř maker, a ty, když to chce pak nabídnout uživateli ten výsledné makro, tak napíšeme public a ono to jako zase pomocí let udělá zpátky ještě to makro bez toho potržítka jako k dispozici, jo? No a ten výsledek je takový, že když je jako uživatel, my nechceme plaintechovému uživateli zakázat používat dev, takže, ale nicméně zase pro něj nemůžeme mu jaksi, takže on bude používat dev, protože to plaintechový uživatel si nebude pamatovat jako všechny ty příkazy, které jako nesmí předefinovat, že? Aby se to nezhroutilo. A napadne ho třeba udělat tohle, def phi rovná se cosi, jo? No tak když tohle udělá, tak ten obteh se vůbec jako nezřítí, jo? Zatímco v jakémkoliv jiném, jaksi ve formátu, jako LaTeX nebo v kontextu, se to okamžitě zřítí, no, když tohle udělá. Protože ten uživatel ví, že tady má pro to svobodnou vůli tohle používat, jak chce. Tak to je jeden koncept těch uživatelů, těch jmenných prostorů, a druhý je, jak to vypadá pro balíčky. No, tak já tady zkusím jako přejít do nějakého balíčku. CD tady MTE, jo, takže les MTE. No a v balíčkách ještě je tady tohleto, tady můžeme napsat namespace MTE na začátku a na konci napíšeme někde tady ne, ale tam je endcode, tak end namespace, a potom je možné definovat takovéhle příkazy, které začínají jako potržítku, ale tečko. A ty se jaksi promění, tak tohleto def, co tam je, tak se promění ve skutečnosti def potržítko MTE, potržítko a potom co je tam napsáno, já nevím, count def, nebo co tam bylo, to je všechno, jo? Takže se ten jmenný prostor tady jako takhle zobrazí, ale on ho přitom ten autor toho balíčku nemusí psát dokola do toho svého kódu, na rozdíl třeba od toho latechového konceptu, kde oni teď mají nějaký ten LaTeX
3 a tak dále, a k tomu ten jazyk a tam to pořád dokola jako musí psát ten menej prostor, který se používá. Tak tady není nutné, tady je to takhle udělané, protože je to na úrovni procesoru jako Lua kódem ošetřený ten řádek, kdy v době, kdy se ještě ten vajíček, jak se v něm vyskytuje backslash a písmena, tak to se promění tady v tohle ještě dřív, než se to vůbec začne zpracovávat tady to do těch větších kódů. No, tak. Kdyby nějaké dotazy k tomu, tak mě přerušujte, ale já jsem se tady jsou sami zkušení jako technisté, takže asi není třeba. Barvy jsou řešeny pomocí Lua atributů, což je koncept, který umožňuje jenom engine Lua, který je nastaven na to, že prostě vy máte možnost nastavit nějaké atributy na nějaké hodnoty a v okamžiku, kdy to uděláte, tak tohleto nastavování je lokální a jakmile to nastavíte na ty hodnoty, tak každý potom vysázený objekt, jako je písmeno, mezera a podobně, prostě glue a takové ty objekty, tak mají na sobě přilepený ten atribut, ten který byl přiřazen. A potom jako postprocesingu může se ten Lua kód si to projít, zase všechny ty seznamy, podívat se na ty atributy a udělat s tím něco. Takže na tomto principu je založeno to barvení. No. To znamená, v tento okamžik barvení funguje úplně stejně jako nastavený fond. Jste lokální a uděláte barvu, tak prostě je lokální fond, protože je nastaven atribut a ten prostě označuje všechny ty písmenka tu danou barvou, jako tím daným atributem. Až to spadne ta skupina, tak samozřejmě atribut spadne. A je to úplně jako jiný koncept, než známe z PDF techu, kde je potřeba zařídit nějak při nastavení barvy nějaký speciál, který to udělá, a potom zhlídat, jestli náhodou jsme neukončili skupinu a tam zase jiný speciál, který to ukončí. Takže tady to je 100% jako bez kompromisů, jako to platí stejně, když si někdy nastavovají. No a teď tady mám poslední jako stránku, kde mám zase seznam věcí, co chci předvést, abych nahradil na tuhle věc, třeba možná některé, a mám na to tři příklady někde připravené. Tak podíváme se na ně. Ukázky, tady to nebude, musím tam ještě vysouvat, takhle. Tak. Domluvíme se nejprve na tom, že já vždycky budu hovořit jenom o ukázce, která tady začíná úplně nahoře a končí prvním byte. To, co je za tím byte, tak to už samozřejmě ten text nečte. Takže já mám ty ukázky také pod sebou připravené, ale vždycky se bavíme jenom teď v tuto chvíli o tady této první ukázce. Jo? A všechno se pod tím tak přijde na řadu na chvilku. Tak to snad si dokážeme. A tady jako první je minimální příklad, ne? Takzvaný ahoj světe. Ne? Tak tady jsem předvedl minimální příklad, tak ho zkusím teď jako zpracovat tímhletím, jak se jmenuje ukázky, to jmenuje, ukázky. No, a teď tady vidíme problém, že jo? Trošku větší, problém lépe viditelný. Že tady vidíme, že tady nevidíme teda háčky čárky, tady vidíme, že teda nevidíme háčky čárky, tady je to v tom logu taky řečeno, a v logu ještě warning, že není zavedený unicodový fond. Tady jde totiž o to, že ty formáty ani EasyTex, ani UATech neumí jako downloadovat unicodové fondy do formátu. A to je jako docela logický, protože unicodový fond obsahuje, já nevím, kolik znaků, že jako to 1000 znaků, jak by to všechno mělo být ve formátu, že schovává nějaký údaje o tom, tak když nakonec potřebuje jenom něco. Takže to jako chápu. Ale teď já jsem řešil dilema. Jestli má na začátku every job rovnou říct, tak tam aspoň nějakou sadu unicodových fondů dá, aby tady se takový problém nenastal. Jo, ale jsem říkal, každý every job bude vždycky natahovat nějakou sadu fondů, ale potom ten uživatel stejně chce jiné fondy. Tak
tak prostě bude zbytečně čekat na to, až se natáhnou ještě ty hierofont, bude se zbytečně natáhnout nějaké defaultní na v každém jobu. Tak jsem tohle zavrhnul, tohle řešení a zůstal jsem toho, že prostě uživateli, tady máš několik jako upozornění na to, že je něco špatně a že je potřeba zavést nějaký unikódový fond. Takže jsem FAM jako Latin modern, no a teď je to v pořádku. Tady je napsáno, že byl zavedený fond Latin modern ve všech možných jaksi podvariantách a variantách, které tady se napsáno, jaké přepínači se tomu dají použít, aby se k tomu člověk dostal. A že byl k tomu taky automaticky zavedený příslušný matematický unikódový fond a inicializovaná matematický unikód matematika. Na začátku, když se tohle neprovede, tak tam není unikód matematika, je tam standardní, teda plaintextová matematika. No. Tak, to byl první příklad. Nějaký dotaz k prvnímu příkladu, jdeme na další. No, ten druhý příklad možná udělám takhle, že smažu tohle variantu dohromady. Je tady jedna výjimka oproti běžnému plaintechu, že totiž je potočítko nemá kadkód jaksi, který mívá znak na indexy, na spodní indexy, což já nevím, že to je nějaká osmička nebo něco takového. No? Má totiž kadkód písmeno, letter, aby se dají výkory používat takovéhle příklady, kdy to člověka napadne. Bez nutnosti přepínat tam a zpátky jako tu kadkódovou, jako ten kadkódový tanec tam nemusí dělat, protože je to postavené jako písmeno. Jako písmeno znamená, že nemám problém tady s tímhle. Můžete si všimnout, že většinou přijdou nějaké dotazy, často kopii, když někdo používá LaTeX a teď tam má to proměnou a v té proměně má potočítko a ono se tam objeví chyba, že jo, myslím $insert, tam jako chudáci neví, co s tím takhle to jako neobjeví. No ale nicméně v matematice to funguje, protože to potočítko je matematicky aktivní znak a je definovaný jako ten znak s tím kadkódem nebo no, jako se to provede. Takže funguje obojí. Jediný problém je, že když napíšeme int potržítko a do b, no, tak ono to funguje správně, ale když jako my víme, že tady je ten kadkód 11, takže vlastně by ta kontrolní sekvence, jak jistě víte, byla docela až té, ta řídící sekvence, takhle, jak jsem teď jako vyčerný, no, tak to by měla být ona až sem, no. Ale ona není, protože jsou některé řídící sekvence obsahující podtržítko vyloučeny z té možnosti být jako celek jako řídící sekvence a zase na úrovni input procesu je to rovnou ošetřené a jsou to takové kontrolní sekvence, které začínají čistě písmeny, tady musí být písmena a potom podtržítko a potom už je maximálně jedno písmeno. No, tak. Pokud něco takového napíšete, tak on to takhle odstrčí, ten input procesor a tohle vezme jako kontrolní sekvenci a tohle potom až za mizero. No? Takže jsem potřeboval jaksi umožnit jako běžnou zápis v matematice. Takže on ten input procesor s tím udělá tady tohle, jo? Tohle hlídá. Nic jiného. Všechny ostatní kontrolní sekvence jako nechává v klidu jenom kontrolní sekvence, ve které se vyskytuje jaksi podtržítko jediné a za ním jedno písmeno nebo žádné písmeno, tak to znamená třeba otevírací slovítka nebo něco takového, tak třeba je to podtržítko takhle posunout. Tak, dobrá. Ukončím první příklad. No. Teď bylo tady řečeno, že teda je potřeba zavést unikódový fond. A kde my vezmeme ty unikódové fondy? Tak když nevíme, jaké máme možnosti
v rámci těch předpřipravených jaksi maket, které už mají jaksi takzvané fontové soubory, jsou připravené už v tom formátu a někteří další si můžou připravit na základě analogie další fontové soubory. Ale když mluvíme zrovna, jaké jsou k dispozici, tak napíšeme něco, buď tady je překlad, nebo tady je otazník, prostě když tady neznáme jméno, pro které není přiřazený fontový soubor, tak se stane toto, že tady máme teda teď nabídku, co všechno můžeme jako použít, jo, ta nabídka vypadá. A mezi těma možnostma je, že můžeme použít katalog. Já tady právě chci předvést, tady napíšu kataloguje, jsou tam aliasy k tomu, je to možné napsat více možnými způsoby. No, teď to napravuje ty fonty, že jo, do toho dokumentu, nějakou chvíli trvá. No a tady máme teda fontový katalog, jo? To znamená, ten vypadá tak, že tady detaily dobře, tak font fan Latin model, potom jsou tam ty aliasy, takže se to dá zkrátit na LL, jo. Tady je řečeno, jaké jsou k tomu jako podpřepínače, nebo takzvané fontové modifikátory. A tady jsou pak jako ukázky v podstatě těch variant té dané rodiny. Jsou typicky 4 základní varianty, že jo, a potom jsou, musí předcházet nějaké fontové modifikátory, když předcházejí před tím RMBFID, tak to udělá nějakou jinou volbu toho RMBFID. Takže tady je třeba nebold, což znamená, jako tady, jestli to pamatuju někde nebold, normal bold, jo, tak, protože extended bold je default, tak tohle je jako extended bold, takže tohle je jako normálně kružší, že bold. No, tak dobře. Sans, tak tady vidíte sans a tak dále. Takže to jsou přepínače, které předcházejí fontové modifikátory, které předcházejí předtím a mohou být různě kombinovány jeden s druhým, že když jsou si vzájemně nezávislá ta rodina, všechno, jak si umožňuje ta fontová rodina, jako to podporuje, tak je to možné. Těch os nezávislých je tam libovolně mnoho, které jako si můžete vymyslet. No? Těma přepínačema to napřepínáte a nebo i to spustíte. Takový koncept tady toho přepínání těch fontů a tady si můžete začít vybírat ty jednotlivé rodiny. Takže tady ten katalog vypadá tak nějaký font fan Hermes a tady jsou ukázky, co je možné s tím udělat. Tady Heros, Helvetica, že jo. Ty aliasy jsou taky možné, ty aliasy byly vidět zase v tom logu a na tom terminálu ještě aliasy se dají použít. No, takže může člověk vybrat a potom rovnou používat. Takže co to tady je? Roboto. No, tak tady je různý počet, různé stupně, teda různý duktus tam je. Tak tady kvůli tomu, že tam různý duktus, tak je tam víc těch základních přepínačů. Tady jenom RMBF, ale je jich tam jako víc, jo? Když to nabízí různý duktus. A ty jako ještě s těma dalšíma kondenzovaný teda fond, nebo naopak jako extendovaný a tak dále. Dobrá, tak to je další ukázka. Tuhle ukázku teda ukončit. Takže to, co tady teď je další ukázka, tak je takový základní, tedy základní nastavení jaksi dokumentu. Takže my potřebujeme si rozhodnout, jaký chceme fond, na jaké chceme jako velikost toho základní sazby a řekněme problat, nebo jak se to hodně říká, že to znamená 12 na 14,4 strukturální rozhod, že jo, řádkování nebo záležitosti baseline 14,4 bodů. Tady nastavit okraje, takže řeknu, že ty okraje se vztahují ke stránce formátu A4. A dvojka zde znamená, že ty okraje se budou takhle lítat zprava doleva, že to si tady vlastně nastavují jsou okraje pro pravou alias rychlou stránku a na té levé alias se prohodí levý z pravý okraj. No? Levý okraj, pravý okraj, horní spodní.
a v jednotkách, ve kterých se vyjadřuje. No. Dobrá sekce, to je, ten argument toho titulku končí koncem řádku. Vypadá to netypicky, ale pokud se k tomu dostanu, tak vám ukážu, že to má své rozumné opodstatnění. No a teď jsou tam k dispozici nějaké prostě připravené příkazy jako lorem, ale ten, který jako natahuje nějaké prostě keci, že jo, ať je tam bylo něco napsáno. Čmuchá to z nějakého latechového vajíčku a udělá to při prvním použití toho lore. Není to jako natažené do formátu, ale při prvním použití lore. To čmuchne, vytáhne. Pak dobře. Takže tady je taková ukázka. Takže vidíme, co to udělalo. Jo? Lang znamená, že je to v češtině, že to zapíná české vzory dělení slov. Kdybych chtěl vědět, jaké můžu použít různé vzory dělení slov, tak napíšu Langris. No a tady jsou všechny možné jazyky, které teda jsou k dispozici. Pointa je v tom, že Lovatek jako jediný engine nenatahuje ty vzory dělení do formátu, ale umožňuje až během chodu, až na požádání, jak si ten příslušný vzory dělení natáhne, což je jako úžasná věc, takže jako nemusíme kvůli tomu znovu přegenerovat formát, vybereme si jazyk, jak si v tom technologii k dispozici a můžeme ho použít. Dále tady, já to zase vypnu, máme tady ještě třeba kapitolu, aby tam byla nějaká změna, ale vidíte, tedy je tady kapitola, jakmile si objeví kapitolu, tak tady je teď jiné defaultní číslo, a předtím tady byla jenom jednička, když to nebyl žádné kapitoly ten dokument, teď to defaultní číslování, jak si respektuje ten fakt, že jsou tam kapitoly. Dobrá, tady vidíte napsáno kapitola, když bychom napsali England, tak tam uvidíme napsáno chapter, že jo, napíšeme Kukála, což dneska tady mají všichni ty vlajky vyvěšené, tak tam vidíme, že nic nevidíme, protože oni používají jazyku, že jo, Ukrajinci, takže Magellan je asi rozumná rodina, tak musíme zvolit nějakou rodinu, kde to je, třeba Libertine, třeba Libertine. No, co tam je, jo? Tak, to byla druhá ukázka. Této ukázce už nemám, co bych dal dodat. Teď byl dotaz do ukázce. Nebo další. Jestli ne, já takhle smažu. Díváme se na další ukázku. Tato ukázka předvádí možnosti teda zavádění těch externích vajíčků, tak to je vajíček, který se řekne, ten není úplně externí, ten je vlastně součástí toho vajíčku, že jsem ho dělal já, a ten má, to je teda mikrotypografič externí, to znamená, že tam potom, když to zapnu a nevidí to, tak tady budou tyhle čárky a tak dále vystrčené ven a ty písmenka budou jedině deformovaná, jak to známe z takového vajíčku. No? Tak tady je zoom, kdyby to zapnul jo, tak se to takhle jako vyrovnalo. No, dobrá, ale jsou vajíčky, které už začínají dělat i jiní lidé, to přesně nevím, kdo to dělal, ale je to napsáno na tom webu. A ten jaký zajímavý vajíček, já ho za chvilku zapnul, Lua Video Control, jako výrobci. Já jsem si tady připravil dokument tak, že on má přesně 37 jaksi řádků a ten parskip jsem pronuloval. Jo? To znamená, že to nepruží. Jo? Kdybych ho nepronuloval, ten parskip, tak ono by mi to vypružilo tady na tu spodní řádku, tak mi to hlásí under full web, co s tím mluví parskipem. No? Protože jako na defaultní parskip v Playtechu je nějaký jeden bod, jo? Ale ten o 0 bodů plus je jeden bod na nějaký strašně malý fil, plus jeden bod na roztažení.
No, takže teď on to tak jako roztahá a zachová ten rejstřík jaksi stránkový, ale nikoli řádkový, protože se to rozsypalo. Vidíte, že ty odstavce jsou jako rozsypané. Když to přivedu na další stránce, jde tady o to, že aby tady nebyl ten parkát, že? Ten se jako vymyslel tu ukázku. Tak to takhle roztáhá. Dobře, když tam tohle tak repliky jako pro změnu teda jaksi řádkový rejstřík je dodržen, ale tady chybí jeden řád. Tak co bychom nyní udělali, kdybychom někam nadspali nějaký úsnes a roztáhli nějaký odstav, abychom to do toho dosáhli. A ten balíček to umí udělat za nás. Já nevím, jak to dělá, ale prostě to nějak to dělá. Jo? Zase na úrovni nějakých růlů a to udělá. No. Tak to je další ukázka. Tak, ukázka použití jako balíčku. No. A zase jich není celá řada, není jako 60 v tom na začátku, protože většina věcí těch základních má člověk v tom formátu. Tak. Tady máme tedy ukázku, jak získat všechny znaky z toho Unicodeové matematiky. Když jsme zvolili nějaký fond, který nastavuje Unicodovou matematiku, tak když se k tomu podívat, jak vypadají všechny ty znaky k dispozici, tak zavoláme YouTube, který nemá. Dozvíme se takovýto seznam, což je tabulka Unicodových jako slotů a k ním přiřazených techových sekvencí, když to zase udělám jako detailu, tím přiřazených techových sekvencí, a když je ten fond jak si podporuje ten znak, tak se tady ten znak objeví. Když ho nepodporuje, tak se tady neobjeví. Ten vztah mezi těma techovýma sekvencemi a těma Unicodovýma slotama, to myslím Barbara Beaton by si dávno vytvořila takovou jako prostou tabulku. Takže ono to načetlo tu tabulku a vypíše nám, jak je ten fond, který máme k dispozici, zrovna bohatý na ty znaky, které chceme třeba použít. Když bychom chtěli použít nějaký takový nejbohatší fond na znaky, který známe, takže když tím dám jako explicitní loadování toho matematického fondu, tak se mi nenatáhne tady tenhle odsah, ale natáhne se mi tenhle. No, pak tam je úplně všechno, že jsou prostě různě bohaté ty matematické fondy. No a my můžeme pak psát samozřejmě tu matematiku i tímhle způsobem, kde místo, abychom psali backslash sum, tak píšeme tohle, místo, abychom psali backslash insti, tak píšeme tohle, což svým způsobem je jako příjemné, protože je rovnou ten zdroják daleko přehlednější, než když tam jsou různé left, right, já nevím, co si, aby se dlouhé jako ty různé techové příkazy. Ale já to teda neumím psát přímo, prý existují nějaké editory, které to umějí, EMAS jsem slyšel o tom básních, takže když já tam potřebuji jako naškrtnout, tak bych tam musel naškrtnout asi takhle, jo? ale nedělám to, takže to znamená, že způsobem já to takhle nedělám, já si tam nějak píšu backslashům, že jo, je to rychlejší, ale kdyby to někdo chtěl, tak může ten zdroják udělat i takový jako pěknější. Tak co se dá na mateřská klávesnice, aspoň český písmenka se tam dají napsat rychle. No český písmenka, ano, ale těch tisíce matematických znaků nevím. To by mi dalo víc práce. Existuje, asi na to existuje nějaká klávesnice, ale tak, to byla tahle ukázka. Jako nějaký speciální dokument tady, který který se zabývá tou matematikou. Jo? Těch takže kromě toho, co jsem nechal polovatí, tak připouštím, že tam o té matematice moc není, tak matematiku jsem jaksi jako dedikoval do speciálního dokumentu, který obsahuje, který zhrnuje v podstatě tu Plaindechovou matematiku.
Takže koncept takové matematiky se všema tady těmahle jako myšlenkama, které se tam jako dostávají, je tady všechno vysvětleno. A vždycky, když tady červeně napsáno od těch, tak to znamená, že teď se mluví o vlastnosti, která není defaultní, jenom v plaintechu, ale umí se vidět od těch. Takže vlastně je to dokumentace k matematice, matematické složky v plaintechu, když jako vy necháte ty červené odstavce. Tady jsou taky ještě ukázka všech těch znaků a potom to pokračuje dál ještě jako všechny ty jaksi matice a ty argumenty a takový ty věcí, že jo. No. Tak. Dobrá. Tak, to je všechno v matematice. Máme tady barvy. No, musíme to začít. Tak. Tady je vidět, že je možné barvy míchat. Jo? Defaultně jsou barvy nastavené do cmiku, takže tady cmikový red a cmiková žlutá, a ten cmikový red je rozředěný na půlku a ta žlutá je tam jenom zhruba třetinou zastoupená. A tady jsem to jako smíchal dohromady a tady jsem tu moji barvu jako používal. Takže to červená s půlkou a žlutá s třetinkou dává to no? A tady normálně defaultní dům. No, pokud chceme dokument protiskat, je samozřejmě ten defaultní smyk asi rozumnější, pokud to chceme mít třeba na projektor, tak jestliže je dobré dávat jásavější barvy dostaneme pomocí RGB prostoru a tohle to převádí věc do RGB prostoru z toho cíku. Takže jestli se vám projektor to zvládne, tak možná vidíte změnu tady v tom modrém, modré cík je úplně jiný než RGB cík. Takže teď se objeví RGB cík, jako jásavější, já nevím, jestli vidíte jásavější, kterou prostě smíkem nedáte, smíkovém barevném prostoru. Dobrá, tady teď jako, ale se sčítá, rozumím se tady sčítá jaksi aditivně. Tam přichází, teď je tam málo, je tam jako na půlku rozsvícená baterka červené a na třetinku rozsvícená baterka žluté a ty baterky se tam setkávají. Takže teď je to jiný způsob míchání než předtím. Smíkový způsob smíchání, což znamená, že ten malíř míchal ty barvy a ten tlapal to tak dlouho, až to má takovou, jako natlapal to moc, má tam takovou husnou změnu, což je víceméně než černá. Tak, to je ukázka k barvám, jinak jako v barvách tak další ukázku nemám. No a tady možná ještě katalog barev, kde je tady možnost natáhnout zase externí datový soubor z nějakého latékového vajíčku, který definuje jako spoustu barev. To se jmenuje Morcolors, ten příkaz, který to udělá a v ten okamžik máme k dispozici jako barev mnoho. Takže tady potom máme katalog barev, které jsou k dispozici, napíšeme Morcolors. No a když tady napíšeme, tyhle ty barvy zase jsou pro změnu jásavé jako default, tyhle ty Morcolors, to znamená jsou RGB, a když dáme only cmic, tak zase můžete sledovat, jak to prostě zešedne všechno. Všechny ty barvy přestanou být tak jásavé. Já nevím, co to je tam dělat. Jo, trošku to se tak takových barv. Další ukázka jsou verbatim kódy. Takže tady je třeba nějaká ukázka, teda listingu v C a tady je listing v HTML. Já to zpracuju, ale prostě listing v C a listing v HTML. No a dneska to jako lidé většinou chtějí obarvit, takže to je syntax, sečková syntax, na tu první věc a máme ho obarvený podle nějakých defaultních barev, které tam jsou, jo, pro ten daný jazyk.
ten HTML to je poněkud jiný jazyk, tak na to se používá jiný syntax HTML. No a teď, jestli si bavit s tím, že chci mít ty barvy jiné, než jsou ty defaultní, tak třeba chci mít všechny stringy hnědé, tady jsou všechny stringy jako fialové, nebo nějaké to, nějaké ještě jiné, světlo fialové, jsou hnědé, jo. No a přitom jsem nepotřeboval použít žádný externí program. To je ten příklad toho, kde to je všechno udělané na úrovni toho makroprogramování. A jsou prostě makro soubory, které se jmenují hysyntax potržítko C, tečka okno hysyntax potržítko HTML, tečka okno a tam prostě těch makro souborech je ta syntax vymezená a ty barvy jsou tam vymezené a je tam vysvětlené, jak ty barvy příkladně změní. Jo? Dobrá, to je tenhle ten příklad. Můžeme jít dál. Jako podobná věc jsou listingy teda takovéhle listingy, které nějakých algoritmů, které jsou už takové jako pseudokód. To je takový požadavek jaksi nějakého uživatele, že chce takový pseudokód a že to vláteku umí nějaký balíček, který se jmenuje algoritmus nebo nějak. Jo? A jestli by to teda chtěl, tak já jsem to udělal způsobem, že jsem udělal Optech-trik. V Optech-triku je tady, tohle se dá potom z webové stránky Optech-triku jako seškrádnout, jako do svých maker. A tady je ten algoritmus. Je to jiný koncept, než to, co umí ten latekový, vidíte, že tam oni mají ten koncept, jak to napsat trošku jiný. A to je právě ta změna. Já se snažím taky, aby ten zdroják vypadal pokud možno tak, jak člověk si skoro už vidí ten displej. Takže já si nemyslím, že je třeba užitečné, jak si automaticky vymýšlet to odsazení. Já bych radostí ty odsazení napíšu sám, bych to tady viděl. Jo? No, ale automaticky může naopak jak si oboldovat ta slova, pokud je tady ten seznam slov nějak vyjmenovaný. Tady jako vyjmenovaný je seznam slov, které se automaticky zboldují. Ale je prostě řečeno, že všechno mezi $2 se bude interpretovat normálně matematické mluvou. Což znamená, že tady tohleto svorka net způsobí tady ten index net, zatímco tahle svorka tady je mimo matematický moc, takže tady je normálně konvertační svorka. Takže takový jako trošku jiný koncept, že jako většinou je to tak, že když někdo přijde s nějakým nápadem, který jako nějaký balíčku, já nahlídnu do takového balíčku do té dokumentace a pak si takto nakonec udělám jinak. Takže to je ten příklad toho, kdo udělám jinak. A jak si je to řešeno tady na nějakých 15 řádcích kolikrát. Když se podíváte do toho zdrojáku, toho algoritmu, tak zjistíte, že těch řádků kodu je tam daleko víc. Tak, to je tenhle ten královák. Můžu dál? Nebo už to necháme. To jsou slidy, další příklad, teda, když se napíše backslash slides, tak prostě máme k dispozici něco jiného než Beamer. Beamer se mi nejlíbí v tom smyslu, že tam ten uživatel v podstatě to musí jakoby programovat. To samé weby, co si a ty myšlenky se tam ztrácejí. V obrovském množství jako kódy kolem se ztrácejí ty myšlenky. Takže tady se myšlenky nestrácejí, protože tady je to prostě hvězdička myšlenka, to je všechno. Chci odstránkovat, to byl středně, je odstránková. Tečka, konec celé všech těch slajdů. Teď jsou ty slajdy jaksi připravené pro tisk, to znamená, že jsou takhle na každé stránce to, co chci. Když si dá slideshow, tak to potom jako může takhle přicházet ty myšlenky postupně, protože
že je tady napsáno Kožokus, takže od tohoto místa prostě přijde ta myšlenka za dalším entem, no? Přijde myšlenka. Teď to chci udělat trošku zajímavější, že jo? Zajímavější. Nějaký background obrázek, který výrazně jaksi mění ten pocit z těch slajdů. A white formát, dneska jsou ty projektory, tenhle možná taky jsou takové široké, takže možná, že někdo jaksi by uvítal, aby to vypadalo spíš takhle. No. A zase, když se člověk podívá tady na CD, tak tady je jako popsáno, co to umí, ten mod s těma slidama. A je to popsáno, prosím, na těch asi 10 stránkách, nebo na kolika? 11. No to je všechno, na 11 stránkách je to popsáno. A to je všechno. Takže jak to člověk přečte, třeba si podívá ještě do zdrojáku tady k tomuhle dokumentaci, tak je vlastně má k dispozici možnost se myslím. Jo? Tak. Někteří si to docela chválí. Tak já nevím, já jsem to začal tak nějak možná o 5 minut později, ale už taky už skončí. Já nevím, co to je, kdy? Ještě dříve, ukázky, ale nemůžu všechny ukázky předat. Děkuji za přednášku a otvírám diskusi. Můžu mít jednu otázku. Já jsem tak všiml, že tam není podpora arménštiny, takže asi to není řešení. Velmi o primitive application, která těší pomocí UC kódu a v arménštině je jeden případ, že existuje malý písmeno, ke kterému neexistuje velká varianta a musí se nahradit dvěma písmeny. Je to nějak řešeno? Tak je to řešeno způsobem, že jako Xcode je jaksi, uppercase je primitivní příkaz, že a pokud si měl něco speciálně a samozřejmě bere Unicodovou tabulku, takže podle Unicodové tabulky to skáče nahoru, že jo, na ty velká písmena. Když tohle je nějaká výjimka, tak je to výjimka, která pro toho plainteextového uživatele je k tomu, když si na to vlastně má. V PDFátechu to existuje, já to vím. Tam to je dobře, v Lavatechu a v Živatechu jsem zjistil, že je to špatně, nevím, jestli je to opraveno už teď, nebo to bude opraveno brzy. Já se nejsem specialista na takové extra jazyky, takže jenom prostě vím, že to natáhne prostě vzory dělení a pro některé jazyky jsem připravil tam ty jako změny těch slov jako kapitola a podobně, ale to taky jsem neudělal pro celý svět. Já jsem nějak doufám, že někdo to bude chtít potřebovat, tak dodá další. Třeba mě už někteří dodají další jako data k tomu. Zajímavé, jestli neuvažuješ tam do toho zabudovat nějakou podporu pro multimédia, třeba na čítání nějakých videí, Děkuju za to, já jsem na to skoro zapomněl. Já jsem to skoro zapomněl. Já jsem měl diploma bakalanta, který se zadal na právě tohleto. A on dělal balíček, který se jmenuje Kultura Extra. Jo? A napsal bakalářskou práci a byl prostě seminář, spojený s tou prací. A ta práce obsahuje jednak jaksi seznam nějakých všech těch možných prohlížečů, které jsou k dispozici a co ty umějí a neumí. Každý umí něco jiného, že jo? Takže to jsou takové rozsáhlé tabulky, které ještě v tabulkách, jako co umí a co neumí. A dále implementovala ty vlastnosti, které se dají implementovat pomocí UATECu. Do toho popsal to dokument a tam jako přílohu, jako popsal to dokumentaci bakalářů, co to popsal, že navíc to udělal jako další
lepší dokumentaci, navíc jak jenom k tomu vajíčku. A je to nastavené. Ještě bych se zeptal jednu věc na těch matematických fontech. Máš tam i milion pro a ty textový teda milion má. No, tady je možné napsat, co chcete. Jestliže vy máte na počítači, tak napište load, máte hra, máte to tam, že jo? Nebo to se podívat, jaký počítač, jaký fond máte na počítači, jestli tam máte fond, který se jmenuje, já nevím, nějaký protečka, já nevím, OTF, no tak máte minus ještě něco, tak prostě na to znamená. Ale tyto fonty mají nějakou nabídku proti těm asi skoro všem dalším optický velikosti, protože si žádný jiný fond kromě tady těch komerčních dvou nemá. Jestli je tam to nějakou podpora, že teda nějaký jiný kód má. Je tam pochopitelně tam podpora optických velikostí, protože to má i LM. Jako ale ty LM je mají proti takhle. LM vychází z CM fontu a CM font měl optický velikosti, ale ta LM rodina, Latin Modern, ta to udělá jen pro textové řezy, ty optické velikosti, pro ty matematické ne, ten kód máte jenom jeden, ale ten koncept je tam už připravený, protože on je připravený pro ty neunikodové, jak se to tam neunikodová matematika je tam taky, dřív se natáhne unikovaná, je připravená unikodová a ta optické velikosti protože tam je vládažený ten vývoj, který se jmenuje jinak FC, prostě následně z fondu a ze všech těch Tak, mám poslední dotazy. Tak pokud nejsou, tak